Pěkný večer, sobotní samozřejmě, protože je sobota, je 19:00. Já se podívám, jestli jsem teda vidět, protože tady furt řešíme nějaké technické věci. Já myslím, že to funguje, jo, vidím se. Já vás zdravím všechny, protože vím, že se na nás díváte z hodně zemí, nejenom z Česka. Takže zdravím na Slovensko, vyloženě, hlavně Slovensko, ale taky do Irska, do Anglie, do Německa, do Finska a těch zemí ještě více, ale nebudu jmenovat všechny. Nejprve bych chtěl pozdravit i Veroniku, protože vím, že ona už tam určitě chystá zase odpovědi na moji otázku. A jako hlavní věc, teda první si dáme tu soutěž, co tu máme vždycky, takže já jsem to už avizoval. Tohle jsou takové vzorečky, když odpovíte na otázku, kterou teďka řeknu, nejlépe, nebo dobře hlavně. A myslím si, že nejlépe, dneska to nebude, kdo bude první, ale spíš to nejlépe, tak vám ty vzorečky pošlu. A to je v podstatě cestovní set, já říkám vzorečky, ale je to cestovní set, kde máte 4 různé druhy krému, které je dobré si vyzkoušet, ať víte, proč se tady téhle firmě věnuji a proč o ní mluvím. A i o těch produktech, protože kdo to neskusí, tak samozřejmě stejně nepochopí, jak to funguje a proč s tím pracujeme. Já vám k těm vzorkům přidám ještě takovouhle brožurku a tady jsou popsané nejenom ty krémy, ale taky, jak to funguje a k čemu se to používá, takové základní nějaké informace. Důležitá věc, abyste mohli vůbec za to soutěžit, tak určitě bych chtěl, abyste na svém profilu sdíleli toto vysílání a abyste si klikli na odběr na YouTubečku, kde je Dernona, je to tady v komentáři nebo v popisku, Dernona Česká republika. No a ta otázka, jaká je, a ta je taková docela zajímavá, protože když jsme dělali průzkum, co tak lidi nejvíc zajímá z těch produktů doktorky Nony, a vidíte, že dneska je tady se mnou, takže má nade mnou dohled a bude mi tady šeptat odpovědi na některé vaše otázky, tak nejvíc žádané bylo, anebo vždycky je, a to jsou soli mrtvého moře. A především tady od paní doktorky, protože obsahují archeu, respektive výtažky z archei, a jsou samozřejmě v souladu s aromaterapií, ajurvédou i čínskou medicínou. A ty soli jsou nejvíce debatované a k tomu se vážou některé otázky a já o tom budu mluvit. A ta otázka teda zní, rád bych ty krémy poslal někomu, kdo napíše nejvíce užití té soli. Jo? On to je kvartet solí, ale tak obecně, k čemu se ty soli a všechno dají použít. Můžete odpovědi psát do komentáře, takže kdo napíše nejvíce možností užití těchto solí, tak tomu ty krémy pošlu. Zaplatíte si pouze poštovné 120 Kč. No a pojďme na to, ať já si vezmu na to papír, protože tady těch otázek bylo hodně. Já jsem mluvil s mnoha lidma a nebo jsem četl hodně ty dotazy a debatoval jsem s nimi přes Messenger. A docela bylo až s podívem, jaké měli dotazy, ale vyhrál to zase dotaz, jakou sůl to pijí. Jo? Oni, když lidi koukají na ty naše nebo moje videa, tak oni tu sůl najdou někde v e-shopu nebo někde a vždycky se tam přečtou, že to je koupelová sůl. A to je taková důležitá otázka a ještě důležitější odpověď. Ona je to skutečně deklarované jako koupelová sůl, ale to neznamená, že to nejde pít. Nejenom, že já to piju, ale existuje takováhle kniha. A tady ukážu ta brožurka. A jinak je to popsané v knize. A takovým tím nevěřícím Tomášům, jo, mimochodem v té brožuře je 1 milion použití té soli taky, no 1 milion ne, ale hodně. A tadyhle máte jeden bod, a to je vnitřní užití té soli. Jo.
Já to tady trošku takhle zvednu, vidíte, vnitřní užívání, že se to rozpustí ve vodě, můžete to dávat pod jazyk a tak dále. Víte, lidi jsou tak zblblí, že pokud to není v televizi nebo to není v blesku, tak to nemůže být pravda. A ono to pravda asi je, že ta sůl se dá vypít a nic se nestane. Ono je s podivem, že lidé jí různé šutry, které se vozí z hor, to jim nevadí. Jí se sůl, která je v podstatě ze sklem, z kameny, to taky nikomu nevadí. Jí se margarín, jí se spousta věcí, například uzeniny, které by měly být prohlášené za toxické látky, už jenom tím, jak jsou složené, to nikomu nevadí. Ale sůl, která je konzervant a obsahuje zrovna tahle 21 minerálů, z kterých jsou vlastně 11 minerálů je pouze v mrtvém moři, tak nad tím se lidi pozastavují. To, že to je deklarované jako koupelová sůl, je to jedno z užití. Samozřejmě pokud by to bylo jako pitná sůl, což by taky klidně šlo, tam opravdu nic škodlivého neobsahuje, tak by se musela dělat zase nějaká homologace a vysvětlovat, k čemu to je a každé užití speciálně homologovat nebo nějak řešit. Takže je lepší opravdu, když ta sůl je tak, jak je a kdo chce, a já to nikomu nenutím, já ji piju, tak jedno z těch užití je, že se skutečně dá pod ten jazyk nebo vypít a je to užitečné. Takže takhle ta brožurka vypadá a já když někomu tu sůl dávám nebo prodávám, když ji chce nebo ji daruji, vždycky tu brožurku dávám k tomu, aby mi za 20 minut nevolal a neřekl mi, já jsem si to přeložil, ano, to je do koupele. Ano, je to do koupele. Máte pravdu. Takže tak jsem to snad už vysvětlil jednou navždy, a to asi navždy nebude. No a pojďme dál k dalším otázkám. Ptala se mě nějaká paní, co říkám na různá doporučení a odborníky. Víte, nic. Já českou televizi nesleduji, české rádia neposlouchám, opravdu jedině, že by to tam nenechal puštěné, nezajímá mě to. A ještě se vrátím k té soli, kdy lidi pijou savu a tady kde se všechno, to jim nevadí, ale o soli budou bádat. Víte, těch různých odborníků je tady spousta, nejhorší jsou asi ti, co jsou tak nějak edukovaní přes ty víkendové kurzy a z toho by měl trochu strach. Já se věnuji tady tomu oboru 36. rok. Jo? Je to jedno, jestli to bylo cvičení, nebo prostě celkově tenhle styl životní. A 36 let si myslím, že je bylo, když se věnujete nějakému oboru, tak si myslím, že opravdu něco vím. A když potom vidím některé ty odborníky, ať je to televize, nebo co píšou, to je jedno, jestli to najdeme na internetu, nebo v nějakých forech, nebo v televizi, tak jsem se rozhodl kdysi, že to už nebudu ani komentovat, ani číst, ani se tomu věnovat. Víte, spousta těch rádoby zázračných informací pochází většinou z ciziny. A pokud chci nad tím už teda důmat, jestli to náhodou není pravda, tak si najdu primární zdroj. A těch odborníků v cizině je samozřejmě mnohem víc než u nás, protože cizina nebo ten okolní svět, teď miliarda lidí mluví anglicky, ten svět je obrovský, takže pokud chci najít a dohledat někoho, kdo chce sdělit nebo přišel na něco zajímavého, tak se dívám spíše na ty venkovní zdroje. Takže tohle k té odpovědi. Víte, ještě k odborníku možná jednu věc. Pokud mi někdo radí o zdraví nebo mi chce něco prodat nebo něco poradit, cokoliv, tak se vždycky dívám, jak vypadá, jak vyzařuje jeho energie. Protože z největší pravděpodobností ten stejný člověk před 5 lety možná prodával kožichy nebo dělal něco úplně jiného nebo auta a dneska prodává zrovna to, co mu vynáší peníze. Skutečný odborník se věnuje svému oboru a je jedno, jestli profesionálně nebo jako hobby obor roky. Má to rád, miluje to a ty znalosti přichází tak nějak i sami právě z toho, že celý život komunikuje nad problematikou, která ho zajímá. Tak to je skutečný odborník pro mě. Další otázka. Přijedete k nám udělat přednášku. To se opakovalo několikrát. Víte, že my ty přednášky děláme mnoho let. A teď jsme možná trošičku, nebo říkat polevili, ale jezdíme stále na ty přednášky, ale jsou různé. Jo? Ty děláme
děláme i semináře, děláme kurzy. Pokud byste chtěli nějakou tematickou přednášku udělat, tak je třeba se domluvit, zorganizovat, rádi přijedeme. No, takže máme taky našlapaný program skoro až do konce roku, minimálně do podzimu, takže pokud něco takového budete chtít zorganizovat, je třeba to prokomunikovat, ať máme vůbec nějaký termín a ať se do toho vlezeme. Další dotaz byl, kolik jste shodil za ty 3 dny, jestli jsem vůbec zkoušel tu detoxikaci, tady od paní doktorky Nony, o které jsem mluvil minule. A víte, jak jsem o tom mluvil minulé pondělí, tak já jsem, teda sobotu, tak já jsem od pondělí začal tenhle detox držet. Já zopakuju, o co šlo, že někteří jste neviděli ten druhý díl předchozí. Takže šlo o tom, že my jsme z té Moskvy si dovezli takový zajímavý experimentální nebo takový experiment, jak za 3 dny zhodit docela dost tuku. A já už jsem se podobného dělal s jinými detoxy a jiné experimenty zajímavé a říkal jsem si, když o tom mluvím, tak to vyzkouším. A šlo o to, že 3 dny nejíte a pijete čaj Gonsin, vypijete ho tak zhruba 1,5 litru až 2 litry denně. Sníte takových 5 soupsínů, nebo vypijete, protože to je polívka, že, soupsín. No a sníte 3 čokosíny. Když to zaměníte za 5 čokosínů a 3 soupsíny, taky se nic nestane. Tyhle ty výrobky obsahují spoustu živin a ty ingredience jsou tak poskládané, abyste netrpěli hladem. A já jsem to teda udělal, teďka od pondělka do středy, ale byl jsem už rád, že jsem skončil, pak se zase měl chuť na jídlo. Ale řeknu vám ten průběh i výsledek, já jsem se změřil, takže já ukážu výsledek, kterému nebudete věřit, protože já jsem mu nevěřil taky. Jaké byly pocity? Takže první den, že jsem zvyklý už dneska ty pondělky si dělat pusty, byl v pohodě. Druhý den v pohodě nebyl. Nebyl jsem schopen ani cvičit, ani myslet, nic dělat, co by mělo nějaký prostě, jo, ta koncentrace, kde musí být, tak to vůbec nešlo. A třetí den se mi zase ten pust nebo tenhle ten detox nechtěl vůbec skončit, což je takový někdy i normální průběh u těch různých detoxů a těchto systémů. A víte co, mám tady výsledky, které jsou, jsem si říkal, že jsem ten přístroj neskazil. A já už jsem kdysi takové podobné věci držel a většinou to bylo týden a ty výsledky byly podobné. Ale když se na to podíváte, tak já vám to schválně ukážu. Ten měřící přístroj Bodystat nalže. A když se kouknete tady na ten výsledek, já vám ho ukážu, tak tam vidíte úbytek tuku 3,5 kg, jo, za ty 3 dny. Tomu se nedá věřit. Jo? Já jsem si říkal, takže je to divné, to tam skutečně je, ty 3,5 kg. Jako to rozhodně asi možné není, ale i kdybych přistoupil k tomu, že něco z toho možného bude, protože ten přístroj já jsem udělal hodně přes 1000 měření a nikdy žádný špatný výsledek nebyl. Tady rozhodně úbytek tuku je. Takže ty 3 dny, když si to takhle uděláte, tak nevím, samozřejmě, ale ty 3 dny jsem taky se snažil hýbat, jo? To nebylo tak, že bych se nehýbal a snažil jsem se nějaký aerobní pohyb, protože normální cvičení teda v tomhle režimu nešlo. Takže tady mám na papíru 3,5 kg, sám tomu nevěřím, že to je možné, ale na váze to tak by odpovídalo asi 2 kilům necelým a toho tuku, i když budu teda přihlížet tomu, že se přístroj zbláznil, tak rozhodně tam úbytek teda je, i kdyby to byla polovina, tak 1,5 kg tuku dole. Takže myslet si o tom můžeme cokoliv, jak říkám, těch měření jsem udělal spoustu, je to divné, možná, že to vyzkouším ještě jednou, jestli to je vůbec možné, takový úbytek tuku. V pase to je samozřejmě vidět a je to i cítit, člověk se cítí lehčí a je to vidět na váze. Ale tady u těch detoxů, u těch pustů samozřejmě první dny taky se vyprazňují střeva, takže tam opravdu může dojít k tomu, že schudnete hodně nebo zhodíte tu váhu, ale potom je začnete normálně jíst nebo nabíhat na to jídlo, tak zase to naberete zpátky.
Další dotazy. Doporučuji to vyzkoušet, jo? Protože říkám, budu to opakovat, to měření, protože se mi to zdá divné a neuvěřitelné. Ale dotaz tady byl, takže opravdu jsem to zkoušel a chtěl jsem se podělit o ty zkušenosti. Jestli tu mám další detox. My tady máme kolegy ze Slovenska, tímto zdravím do Košic. Oni mají třeba odzkoušené, já osobně jsem to ještě nezkoušel, ale připustil jsem si to tady, takové rychlé pročištění a posílnění organismu na 7 dní. Takže kdo chce experimentovat, může opět zkusit tady tenhle recept. A je tady takové doporučení, aby to dělali klienti, kteří už za sebou mají nějaké regenerace nebo detoxikace a kteří už udělali nějaké změny ve stravovacích návycích. To znamená, většinou je to vynechat rýži bílou, cukr, sůl a také změnit skladbu jídla. No. Jinak recept samozřejmě můžu poslat, ale pokud by vás zajímal ten recept, jak to vypadá, tak je tam zase ta čajová kura Gonsin. Tam se dávají 2 sáčky na půl litru vody ráno nalačno. Je to takový docela silný detox, protože víte, že ten Gonsin se normálně ředí a z toho sáčku se dají dělat 2 nálevy, tak tady jsou dokonce 2 sáčky na půl litru vody, takže to bude hodně silné. Další 2 sáčky Gonsinu jsou na půl litru vody po poledni a opět nalačno. A jinak se tam bere oxín 1,01, to je jasné, jak to myslím, že to je 1 ráno, v poledne nic a 1 večer. Pije se tam ta ústní voda, doktorky Nony, zase je to takový zavádějící název. Správně by se to mělo pojmenovat nějakým číslem, ale protože to musí mít nějakou homologaci, tak to prostě je nazvané jako ústní voda, protože to má hodně účinku a dá se to skutečně pít. To je snad jediná ústní voda na světě, která se takhle, já tomu říkám, hloupě jmenuje, ale klidně se dá pít. A ta ústní voda se pije 3x1 polévková lžice nalačno, taky 3x1 lžice denně. Potom je tam daxinová tyčinka, ta se dává jako svačinka třeba 10 hodin a můžete si dát ještě jednu tyčinku odpoledne, takovou přesní dávku, nebo odpolední svačinku a zapije se to půl litrem vody. Všimněte si, ne čajem, ale vody. Dále by se měl soupsín, ta 1 polívečka, udělat sáček na 2 decilitry převařené vody před spaním a nejlépe vroucí vodu nechat 10 minut odstát a potom to zalít, ať to není úplně horké. Když teďka jsme byli v Moskvě na konferenci, tak je pravda, že jsme se bavili o tom, že v pohodě tam jde i ta polívka zalít horkou vodou, už se nic nestane. Ale já si stále myslím, že ty vitamíny můžou být potom ty živiny poškozené tou hodně vařící vodou, takže spíš to opravdu nechat na tu teplejší vodu spíše. Dále tu je čokosín, 1 sáček ráno na 2 decilitry vody po převaření, zase nechat tu 10 minut vodu stát a potom zalít. A jak se bere klinsín, to víte, že to čistí střeva a velmi šetrně to odstraňuje všechno, co ve střevech je navíc, ten se bere 2,2,2. Dále se doporučují ještě odkyselující koupele, to jsou zase 2 polévkové lžíce soli, doktorky Nony. Tady se mě zase může někdo zeptat, jestli použijeme ilang, eukalypt, heřmánek nebo levanduly. Víte co, já to taky řeším podle toho, v jakém rozpoložení ten člověk je. Ale tady bych klidně použil ilangovou, ať to trošku nakopne ten organismus, protože při těchto detoxech je člověk zpočátku hodně unavený. Potom, až se dostaví ta energie, tak budete vidět, co budete vítat jak včely, ale zpočátku asi bych tam dal ilangovou sůl. Do těch 2 polévkových lžící do té vany je dobré dát ještě 3 polévkové lžíce sody bikarbony a dokonce mají odzkoušené, protože normálně se koupe v té soli takových 20-25 minut ve vlažné vodě, tady jsou to 2 hodiny. To je docela hodně, ale mají to odzkoušeno, takže to tlumočím. A důležité je každých 5-10 minut překartáčovat celé tělo. Urychluje se tím vyplavování těch kyselin a toxinů. Říkám, nezkoušel jsem to, ale je to osvědčený recept od kolegů ze Slovenska.
Má se to držet 7 dní, tenhle ten systém, a potom se nastavují další produkty na regeneraci a obnovu buňkového potenciálu. Je to logické. Nejprve musíme tělo vyčistit a potom vyživit. Tělo je zaneřáděné a pokud do něho chceme dát nějaké živiny, tak je potřeba ho vyčistit a teprve potom ho vyživovat, když už je čistější, že nebudeme to tam valit, kde jsou špinavé nebo znečištěné střeva ty živiny a to se vůbec nevstřebá. To je důležité upozornění, které se stalo i mně, nebo každému, kdo drží tyhle detoxy a pusty, a to je reverzní reakce. A pokud to tělo je hodně znečištěné, tak jsou silné reverzní reakce a ti lidé to potom berou tak, že se přiotrávili, nebo že ty produkty jsou špatné a tak dále, ale to je logické. Ale můžu vás ujistit, že to je pouze reakce těla, které vyplavuje škodliviny, nic víc. Někdo z toho může onemocnit, dostat i teplotu. Opravdu je neuvěřitelné, co se pak děje, když to tělo třeba 20-30 let takový detox nikdy nepoznalo, tak ty reakce jsou skutečně katastrofické. Proto já doporučuji mnohdy vzít si dovolenou nebo začít ty detoxy čtvrtek, pátek, ať sobota, neděle, neděláte nic, nemusíte do práce, protože takové ty silně znečištěné organismy to může hodně unavit. Takové ty nejčastější reverzní reakci, co můžu potvrdit z vlastní zkušenosti, to je bolení hlavy, malátnost, točení hlavy, tlak v oblasti žaludku, mění se stolice, může být zima, teplo, většinou bývá zima a zvýšená teplota taky není výjimečná. Můžou být výražky po těle, že samozřejmě to tělo reaguje, vyplavuje ty škodliviny přes pokožku, pocení, návaly a to všechno je skutečně jenom očista. Není to žádný alarm, že se něco děje. No, možná, že se děje pouze to, že se čistíte. Pojďme k dalším otázkám, které tady mám. No. Ptají se mě často, jak jsme byli v Moskvě, jsme vysílali, že tam natočili ty videa, tak se mě ptali, znova se mě lidi ptají, jak se dělá ta whisky z toho goncínu. Whisky, no. To je recept z Ukrajiny, oni to tak říkají, noňácká whisky. A jde tam o to, že ta whisky, nebo že to takhle vypadá, nebo se to chová, ale je to vlastně léčiva, de facto whisky, se dělá z vodky a buď z jednoho sáčku čerstvého goncínu, nebo ze 7 už vyluhovaných a nechá se tu 1 až 3 vyluhovat v té lahvi, ale jen třeba v půl litru 7 a z toho vznikne z těch bylin a z té vodky velmi zajímavý takový léčivý roztok. No, my tomu říkáme whisky doktorky Ivany. Když byste to chtěli nějak nezaznamenali, můžete si to přehrát samozřejmě potom tady ze záznamu, nebo vám to můžu napsat, když napíšete do zprávy. Hodně tu máme otázek, jestli je nějaká prevence na onkologii. No samozřejmě, že je. My jsme řešili jenom tento týden několik problémů onkologických. Nejvážnější je, tady mám, protože to je můj kamarád, v podstatě rakovina prostaty a jako vůbec s tou prostatou se tady roste pytel, těch chlapů, co s tím mají problémy, je spousta. Ale já se vrátím ještě k té prevenci. Samozřejmě vy musíte o sebe dbát dřív, než takový problém vůbec se vyskytne, taky zjistit, jestli to v rodině už něco podobného někdo neměl, nebo k tomu nemáte nějaké předpoklady a hlídat si to. To není tak, že rakovina se nevyvíjí přes noc. Jo? To si musíte vypěstovat. Trpělivou prací, kdy budete jíst rafinovaný cukr a solid a jíst ty bagety a Coca-Coly, no prostě dopracujete se k tomu. A tam je potřeba si říct, a to je důležité, že to každý ví, že to škodí. A každý si myslí, že se ho to netýká. A až se ho to týká, skončí v té nemocnici a pak mu odeberou vzorky krve, já nevím, moči a udělají biopsii, podívají se na vzorky tkání a zjistí, že už je problém. Pak už je pozdě a v mnoha případech ti lidé by dali cokoliv za to, aby tu situaci mohli vrátit zpátky. Ale věřte mi, co zasejete, to sklidíte. Takže tam já s těma lidma mluvím na rovinu
A říkám jim, ano, prevence tady je, jo, ale musíte se hýbat. A vždycky opakuju znova, rakovina a tyhle ty nemoci nesnáší kyslík a nesnáší překyselené a přecukrované tělo, které kvasí a které se chová potom tak, že ty bakterie škodlivé a ty paraziti a tak dále, to tam prostě se jim tam líbí v tom těle a to způsobuje ty nemoci. Takže bych určitě se koukal na to, že, nebo podíval na to, co jíte, co pijete a do té skladby jídel nebo toho pití bych zařadil věci, které mají nějaký význam. Mimochodem, jsme brali teďka na té konferenci v Moskvě jako dobrou informaci, ten čaj Gonsin, on pracuje i proti metastázím a pracuje velmi dobře proti rakovině a když už tam jsou ty náznaky nebo se tam fakt ta nemoc vyvíjí, tak to potlačuje, to má paní doktorka Nona Kučina vlastně z vlastní praxe potvrzené. Takže já bych určitě pil minimálně ten Gonsin, když už to nedělá vůbec nic. Jo. Co mám dělat, když mi zjistili problémy, tady mám taky dotaz, zvětšenou prostatu anebo rakovinu prostaty. Když jsem o tom mluvil a to je pravda, že to řešíme a to existují recepty, jak to řešit. Samozřejmě lékaři na to mají své pohledy, ale tam se dá pracovat s lovsínem, dá se tam pracovat s ravsínem a dělají se tam koupele, pracuje se se solarisem, s krémem. A to je takové zajímavé naoční vrásky, kterým se masíruje ta oblast a samozřejmě s Gonzinem, takže kdo má tyhle problémy, jsem schopen říct, jak jsme to třeba řešili někde jinde a ty výsledky tam jsou a byly a určitě zase budou. Ale opravdu je třeba si říct, v jakém to je stadiu a co tam vůbec jde ještě dělat. No? Většinou ti lidé chodí k lékaři, když už je pozdě. Tady jsou také dotazy, jestli ty produkty fungují na chlamydii, cukrovku, schizofrenii, boreliózu, celiakii a ještě dalších 20 určitě bylo dotazů na tyhle ty různé civilizační choroby. Tak mám pro vás dobrou zprávu, samozřejmě máme recepty osvědčené, které se na to používají a tam ty výsledky jsou. Já vám za chvilku řeknu aspoň něco. A já bych ještě pozdravil tu Veroniku do Prahy a vůbec vy, co jste z Prahy, nebo tam někde z okolí, nebo z Český kraj, tak vy tam máte odborníka a tam je teda víc, jo, ale určitě bych se kouknul do Prahy za Veronikou. Tímto tě zdravím, Veroniko. Tady máme nějaký papírek, to je její přednáška, jako je to prd vidět, že jo, takže já taky nic nevidím toho. Ale je to 16.2. v 18 hodin na centru, na Zvonařce, Dr. Nona, jo, v ofisu. A Veronika tam bude mít přednášku na téma zdraví, aktivní v každém věku a budeme se bavit přesně o tomhle. Jo. Takže pokud jste z Prahy a okolí a zajímá vás to a chcete se na to podívat, nebo fakt řešíte nějaký problém, tak s důvěrou se obraťte na centrálu v Praze a znovu to zopakuju, 16.2. je to 18 hodin a kdybych o téhle věci nic nevěděl, o těch produktech, jak to užívat, tak slyšel o Veronice, tak tam já osobně určitě půjdu. Takže Veroniky si vážím i toho, co dělá a pokud to máte někde kousek, tak vůbec neváhejte a běžte na to. Jinak v dalším pokračování bych se chtěl zmínit, že máme otázky, které dneska vůbec ani nestihnu odpovědět. A to jsou žlučníkové kameny, jak na to, pásový opar, dna, Parkinson a tak dále. To jsou taky zajímavé věci, které řešíme a velmi úspěšně a není to nic složitého, jsou na to osvědčené nějaké recepty, kdy to funguje. Já se tam vrátím k těm receptům, abych to nezamluvil. No a ty chlamydie. To zajímá spoustu lidí. Je zajímavé, že většinou jsou to ženské, i když teda mám nějaké chlapy, ale většinou jsou to ženy, které tím trpí a mají buď teda že jo, mají buď plíce, nebo ty spodní chlamydie, ty gynekologické problémy. A řešit to samozřejmě jde, i když víte, že problém je vůbec získat vyšetření na chlamydie, protože ne každý pozná, že vůbec takový problém v sobě má.
Jak se to projevuje? To je klasika, jo? Jako všechny nemoci, únava a tak dále. Jo? Ale řeknu vám ten recept, ať nezdržuju. Tady se používá oxín 202, pak pulmosin 111, daxin, ta tyčinka, vitaminózní, celý plátek 10 dní a potom půl plátku, takže každý den asi jednu. Používají se tady krém na ruce a nechty, dynamik, balzám na oči, ústní voda a to se dělá, pokud to je při gynekologických potížích, tak se s tím dělá taková kašička a nanáší se to na tampon, to je tady spíš pro ženy tyhle ty krémy a tam se to nechává asi 2 hodiny. Jinak se pije ústní voda, 3x1 lžička na lačno, používá se Golcin 100 a Goncin čaj, samozřejmě tu kůru, a jinak se používají soli koupele, kdy se nasoluje a samozřejmě naholuje. No, to jsou samozřejmě kyselé půjce a tak dále. Takže máme chlamydie, a tady máme cukrovku. Víte co, ta cukrovka samozřejmě tam, kde není inzulin, jo? Takže je ta dvojka, prostě nějaké podezření a zvýšený cukr a tak dále. A toho je docela hodně tady v tom receptu a používají se tady samozřejmě zelená fazolka, nevím, kapusta a tak dále. Prostě používá se tu i zelenina a různé smoothy a tak dále. To vám můžu poslat, když tak potom asi přes Messenger nebo mailem, to bude mít zájem. Ale i ta cukrovka se dá zajímavě ovládat, nebo respektive ten cukr v tom těle, ta regulace. A víte, že my na to máme Gisin, což je poměrně nová věc od paní doktorky Nony Kučiny. Ale jinak se tady používá Ravsin, Oxin, Lovsin, Gisin, to jsem vlastně říkal teďka, už ho tady mám taky, a Goncin, Daxin a tak dále. Je to hromada, mám to tady popsané celou stranu, takže cukrovka ano, dá se s tím řešit. Mimochodem, u té cukrovky, říkám, když tak si to napište, dá se u té cukrovky řešit, dá se to řešit, já to řeším i s cholesterolem, lecitinem, kdy děláme takovou, dáváme do stravy 3x denně lžičku čajovou, to není docela ani moc, že? A kombinuju to s Gisinem, jo? Ale samozřejmě recept je ten Ravsin, Oxin a tak dále, kde jsou mnohem rychlejší a lepší výsledky. Ale když už ti lidi nechtějí používat všechno, tak aspoň takovou omezenou formuli. A ty výsledky jsou většinou vidět za 14 dní a do 3 měsíců úplně v pohodě. A když tomu někdo nevěří, tak my to děláme tak, že já si vždycky nechám ty lidi, co mají zájem něco zkusit, ať si dělají kompletní vyšetření a za 3 měsíce další. No, to se mi nestalo, že by nebyly zlepšené výsledky. Takže kdyby to nefungovalo, tak by se to aby se ani něco úplně nezajímalo. Že? Mám tady schizofrenii. Je to taky zajímavá věc. Ty psychotické poruchy se nějak vyskytují v poslední době u těch dětí, ale i u dospělých, jakoby v uvozovkách z ničeho nic. Víte, že schizofrenie nemá jasný původ. A já bych ale věděl, kde to asi tak původ má. Minimálně z nějakých procent. A já vám to pěkně řeknu. Je to ten dnešní životní styl, je to výchova v rodině, je to špatná strava, aditiva, že jo, od solamilu až po konzervanty. Je to samozřejmě tím, že ty buňky nemají výživu správnou a je to stres, je to nesouhlas s tím životem, s tím světem, jaký dneska je. Takže těch příčin, těch psychotických poruch, to se bavíme jen o těch jemných, myslím, že to schizofrenii spíš bych tady viděl jako tu lehčí formu, než nějakou složitou, tak ty lehké psychotické poruchy se dají tou detoxikací a výživou buněk opravdu ty příznaky redukovat a v mnoha případech odstranit. Podpořuje se tu hypofýza a epifýza a bere se to tady za to, že tady je nedostatek vitaminu B. A tady používáme Daxin, Celsin, Čekosin a tak dále.
Jinak musin se používá ráno na uklidnění a takovou emocionální vyrovnanost a jamsin potom na noc, aby se lépe spalo. Zase mám na to celý recept, když budete chtít, máte nějaké podezření, že máte nějaké těžké deprese nebo už se to skvěle k nějakému tomu psychotickému už nějaké diagnoze, tak stojí za to vyzkoušet. A důležitá věc samozřejmě je, to opakuju stále, vyloučit bílý cukr, bílou mouku, kuchyňskou sůl a zařadit naklíčenou klíčené semínka, zeleninu, ovoce a samozřejmě dneska v tom jízdení to ovoce opatrně, spíš tu zeleninu kořenovou. A takže to ovoce berme jako, že jsem o tom nemluvil, jenom trošičku. A co se týče těch živin, když to dáme do kořenovou zeleninu, nebo si mixovat čtvená s něčím nebo něco, tak doplňovat samozřejmě musíme ty vitaminy, tady těma věcmi, jako je taxid, soucíno, čokosi. A víte, že to říkám často, té zelenině ovoce dneska nic není. Jsou tam nějaké látky samozřejmě, ale ty vitaminy, co to Bčko, tak tam se to hledá. A to Bčko souvisí s těma poruchama a bylo by škoda, když máme takové výrobky, to tam nedat a nevyzkoušet. Další věc, co se tady vidí, to stihne borelioza. Borelka, víte, že nechává následky a jsem takových lidí má spousty. Fakt spousty a někteří nechtějí s tím nic dělat, někteří se chovají, jak se chovají, ale máme tu, jak na akutní stavy, tady máme řešení, jo, které by šlo použít, tak tady jsou i potom samozřejmě takové zdánlivém vyléčení té boreliozy. Tady máme ještě samozřejmě recept, jak to tělo dát do pořádku. No. Týká se to jak bahna, které můžeme používat na ty bolavé klouby a zanícené místa. Budeme používat soli, solaris, dynamik, gonsin, daxin, soupsin, ústní vodu, reumosin, nejasný reumo, to je jasné. Dá se s tím popracovat. Dá se s tím popracovat, určitě bych to vyzkoušel a víme, že zlepšení stavu tam je vždycky. No. Takže borelioza opět máme něco sepsaného na to, není problém to poslat. Celiakia, jo, taky se hodně lidi ptají na to. Víte, já třeba vůbec nejím jenom výjimečně s nějaký kousek chleba nebo něco. Já jsem o tom mluvil, ale je skutečně dané, že ten chleba nebo to pečivo, co se vyrábí dneska, co se vyrábělo před, já nevím, 20, to už ty srajdy začínaly, ale třeba 30 lety, tak to se nedá srovnat s tím, co je dneska. Není žádné tajemství, že do chleba ubral se tam tuk, takže to jsou gumové věci, dělá se to ze starého pečiva, které se dodává k tomu novému, aby se ušetřilo. O kvásku vůbec nemluvím, o lepku, jo, takže tam je 53% dneska v tom chlebu a pečivu. Navíc nějaké tmavé pečivo, které je obarvené a někdo si myslí, že to je zdravé, když to je hnědé, tak to už jsme tam v bláznici. Já si myslím, že tohle bychom měli úplně vynechat, ale samozřejmě lepek je i v jiných věcech, je i v pivu a v čaji, takže opravdu, když jsme u toho lepku, tak nebo ta celiakie, jaká je, že to je zajímavý stav střev, tak tady máme taky recept, který já jsem mnohokrát použil a skutečně to funguje a těm lidem je lépe. A když musí držet samozřejmě nějaké omezení, nějakou dietu, nějaký takový redukovaný stravovací režim, nemají bolesti, cítí se lépe a hlavně přiberou. Víte, že tihle lidi trpí nedostatkem, ty živiny neproudí do těla a v mnoha případech to jsou velmi rachotické postavičky a takový člověk je rád za každý takový, kdy přibere nějaké své nebo vůbec přibere, protože u těchto problémů je to problém. U těchto problémů nebo u tohoto typu onemocnění je to velký problém. Takže se používá ústní voda, soupsin, ravsin, gonsin, soli a
ještě ten recept, který já používám, tak je ten, že děláme kašičky ze solarisu a z telistní vody a to se dá normálně sníst a krásně to hojí tu sliznici a ty střeva zevnitř a můžete tomu věřit, protože ten doktorka tím, že má kliniku a používá u těch onkologických pacientů přesně tady tyhle dvě věci, jo, jako je ta ústní voda nebo ten solaris. Jsou na buněčné bázi vytvořené produkty, které v podstatě renovují a spravují nebo renovují sliznici nebo ty tkáně jemné. Na tom je to založené. Takže to jsem takhle chtěl ve zkratce. Říkám, když tak vám to pošlu, a to tady nečtu všechno, ty recepty, to by bylo nadlouho, jo? Je to spousta. A ještě chci připomenout, že máme semináře, máme kurzy, to najdete všechno na Facebooku. A nezapomeňte, že pokud vás tyhle věci zajímají, chcete se potkat s odborníky, tak tadyhle máme akci na Freudu, je to 29. dubna. A vstupenka je fakt symbolická na náklady, je to 350 korun. A tam se o těch civilizačních nemocech, řešení a produktech a co užívat, jak to řešit, bavíme prostě celý den, celou sobotu. Můžete se samozřejmě zajít soukromně, jak za mnou, tak za dalšími lidmi, co vás bude zajímat, to vám zodpovíme. A můžu říct, že to bude co zajímavé, není to první akce, děláme to na Freudu už po XT a budeme v tom dále pokračovat. Je to na Ostravici, tady na Moravě. A co se týče ještě vašich dotazů, tak určitě, pokud vás něco zajímá, tak pište. Já zase odpovím příště, v sobotu. A zmínil bych se ještě o těch dalších receptech, jak jsem říkal, ta dna, jo, a tak dále, je toho spousta. A věřte mi, že to stojí za to vyzkoušet a já se na vás těším v sobotu. No, podívám se potom, kdo odpověděl v těch komentářích na tu otázku, která dneska zněla, abyste získali, já tady znovu vemu ty krémečky, abyste napsali užití soli a kdo udělá prostě nejvíce bodů na užití soli, tak mu to pošlu. Tak asi tak. Já už vidím tady Veroniku v komentáři, no to je jasné. Veronika, ta je vždycky první a hlavně vyhrává všechny ceny a i to budu muset poslat asi, no, se tak dívám. Takže já bych se pro dnešek s váma rozloučil. Těšilo mě, že jste tady vydrželi, že jste se koukali. Já vás zdravím do všech zemí, kde mě posloucháte. V sobotu se uvidíme a říkám, nachystejte si, pokud máte nějaké zdravotní problémy nebo nějaké dotazy, tak ty vaše dotazy. Já se vám budu snažit odpovědět. Jinak samozřejmě fungují lékaři a další odborníci na tom, bych řekl, jako přítel na telefonu, takže my jsme schopni řešit i některé věci s odborníky, s lékaři, kteří se věnují dané problematice, kdyby jsme sami na to neměli nějakou odpověď na ty vaše otázky. A především se obracíme na doktorku Nonu, která má kliniku Lenom v Izraeli, vlastní výzkum a ví, o čem ty výrobky jsou, že sama navrhla a ty patenty, které drží, tak jsou zárukou toho, že se obracíme na toho správného člověka. Mějte se pěkně a další sobotu.